300 tisíc světel poprvé na zámku Ratměřice. Nádherná zámecká zahrada zámku Ratměřice se proměnila v pohádkovou světelnou expozici plnou princezen, rytířů, labutí nebo lesních zvířat. Světelná expozice Světla vyprávějí poprvé také v Ratměřicích. Dechberoucí atmosféra uchvátí děti i dospělé. Všechny informace a možnost zakoupit vstupenky z pohodlí domova najdete na světlavyprávějí.cz.